Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou dětěně 3. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Řekněte mi to nahlas. Přečti sloupce, sloupce slov, ve kterých opět jsou slabiky dě, tě, ně. Pojďme se do čtení pustit nejdříve společně. Prosím, nádechy před slovy. Ano? Tak čteme najednou. Nádech. Vyšně, třešně, hrušně, jabloně. Druhý sloupeček. Nádech. Seděli, viděli pondělí rozdělí třetí sloupeček otěže útěky řetězy nátěry a poslední sloupeček hodně, krásně, hlavně, klidně. Ta závěrečná slova, ta byla náročná, děkuji, že jste to vydrželi, číst se mnou až do konce. Nyní vás požádám, abyste, ano říkáte to správně, přerušili video, ještě si nacvičili ta slova a při tom nácviku se podívali na obrázky a vybrali k ním vhodná slova, která barevně označíte. Takže prosím, dejte se do práce a potom se ještě vraťte. Jdeme kontrolovat ta slova, tak, tady jsou dva stromy, na nich jsou nějaké plody a jsou to... No, to jsou hrušky, ano, ale stromy se jmenují, jak říkáme, výborně, hrušně. Vyšně, třešně, hrušně, tady třetí v prvním sloupečku. Tak, tady bych byl teda opravdu zvědav, co jste vybrali. Jo, nátěry. Kde? Nemůžu najít. Jo, třetí sloupeček. Poslední slovo. Mhm. Děkuji. A tady jsou dva. Jo, slovo nad tím. Řetězy. Výborně, děkuji. Tak to máme. No a nyní se pustíme ještě do nácviku slov. Jsou to náročnější slova, tak to dám trochu pomalej. Vyšně. Třešně. Hrušně. Jabloně seděli, viděli, pondělí. Rozdzielij. Ocieże. Ucieki. Rzeciezy. Náciery. Hodně, krásně, hlavně, klidně, výborně. Tak a závěrečné čtení. Závěrečné čtení, to je čtení psacím písmem. Tak prosím, tady máme, a vy už víte, co platí pro čtení psacím písmem, že čteme pořádku, opravdu se snažíme hlasem dupat na první slabiku a snažíme se jeden řádek přečíst na jeden velký nádech. Jdeme na to. Vyšně seděli otěže hodně. Druhý. Třešně viděli útěky krásně. Třetí řádek. Hrušně soutěží řetězy hlavně. A poslední. Jabloně rozdělí nátěry klidně. Výborně, zvládli jste a máme zde ještě jedno interaktivní cvičení, které si ano už necháváme na další video.